Starčku úzkolistý, máš své místo jistý, podél silnic dominuješ, prudké jedy produkuješ a hodně se rozmnožuješ. V čem je starček úzkolistý toxický? Spoustu z těch druhů starčků tak obsahují alkaloidy. On se dneska šíří i na zemědělskou půdu, takže je možné, že se dostane vlastně do sena třeba nebo do píce pro dobytek a potom vlastně způsobuje otravy. Říká Michal Hejcman, botanik a přírodovědec. A docela velký problém se dneska řeší s medem, protože je to zároveň medonosná rostlina a tyhle alkaloidy se dostávají i do medu a pak může poškozovat i zdraví lidí. V čem je nebezpečný? Ono to má kumulativní efekt. Téměř každá léčivka v malém množství je léčivá a ve větším množství spoustu těch léčivých druhů jsou vlastně toxické rostliny. Tyhle alkaloidy, které tam jsou, tak působí na játra. Starček úzkolistý není původní rostlina a tím, že je rostlinou roku, tak botanici chtějí upozornit na jeho výskyt. To je druh, který se neuvěřitelně rychle šíří v poslední době. Poprvé byl zaznamenán v Evropě vlastně v 19. století. V Čechách byl poprvé zaznamenán v roce 1996 a to v Děčíně. A chtějí upozornit na jeho výskyt a vlastně zahájit nějaké rozsáhlejší mapování na našem území. Vypráví botanik Michal Hejcman. Jsi kytka z Jižní Afriky, co se s vlnou dříve šířila. Je to druh, který snese, řekl bych, velmi stresové podmínky. To znamená, on vydrží sucho a on vydrží i solení. A z toho důvodu se vyskytuje třeba kolem dálnic. Když člověk jede z Ústí nad Labem do Prahy a kvete tam něco žlutého, většinou to kvete od konce května až v podstatě do mrazu, tak je to tenhle starček úzkolistý. Podobně si podle botanika Michala Hejcmana oblíbil i štěrkové náspy železnic. Robin Rerich, Český rozhlas.